Ahoj přátelé, řeky protékající současně územím dvou nebo dokonce tří států se často stávají předmětem sporů a neshod mezi sousedy. V moderním světě, kdy se problém nedostatku sladké vody stává aktuálnějším, je mnoho zemí připraveno utratit velké finanční prostředky, aby na svém území zachytili vzácné kubické metry vody, které řeka unáší po proudu na území sousedního státu. Odpradávna lidé stavěli stavby určené k zastavení toku vody, která se pak využívá v zemědělství. Dříve postavené přehrady se však od moderních liší skromnějšími rozměry. Dnešní stavby jsou skutečné zázraky techniky a technologie, včetně velkých betonových zdí s plavebními komorami a branami postavenými napříč přes řeky. Přitom čím vyšší je hráz, tím větší má přehrada rezervní kapacitu. Výstavba přehrad na horních tocích řek může vytvořit řadu pozitivních dopadů pro zemi, kde se nachází, ale negativních pro sousedy na dolních tocích. Přehrady a nádrže jsou legitimním způsobem, jak vyřešit vlastní problémy se zásobováním vodou. Ale bohužel vedou ke konfliktům se sousedy. Turecko si stanovilo za cíl dosáhnout do roku 2023, ke stému výročení založení Turecké republiky, výrobu vodní energie na 3800 GWh. Vodní elektrárna Ilisu bude největší v Turecku a voda z ní bude sloužit k zavlažování zemědělské půdy. Grandiózní přehrada, kterou Turecko staví od roku 2006, se už stala dalším jablkem sváru mezi státy Blízkého východu. Přehrada zablokuje řeku Tigris na jejím horním toku, 65 km od hranic s Irákem, jižním sousedem Turecka. Jak asi tušíte, v Bagdádu nejsou z dalšího hyperstavebního úspěchu vůbec nadšení. S hrůzou počítají ztráty, které zemi v blízké budoucnosti čekají. Faktem je, že pro Irák, který se nachází v polopouštním a pouštním klimatu, je Tigris společně s Eufratem stabilním zdrojem sladké vody, bez které se existence země neobejde. Pramen a horní toky řeky Tigris se nachází v Turecku. Zde v pohoří východní Taurus v jezeře zvaném Kazargol pramení největší řeka Blízkého východu. Po tisíce let zajišťovala existenci mnoha civilizací této polopouštní oblasti. Délka turecké a hraniční části řeky je asi 455 km, přičemž zbývajících 1415 km již protéká územím Iráku. Vzhledem k rychle rostoucí populaci a zvyšující se poptávce po elektřině se Irák a Turecko pustili do rozsáhlé transformace koryta řeky. Stavili se přehrady a nádrže. Turecko má zároveň výhodnější geostrategickou pozici. Má možnost disponovat horním tokem řeky podle svého uvážení. V současné době má Turecko už dvě přehrady s provozovanými vodními elektrárnami a několik dalších ve výstavbě, včetně vodní elektrárny Ilisu. Myšlenka postavit hydroelektrárnu se objevila už v 50. letech minulého století. Přesnější plán vznikl v 80. letech. A stavba začala v roce 2006. Byla spožděna kvůli nedostatku financí. Turecko od začátku počítalo s pomocí zahraničních investorů, ale v roce 2006 se kvůli protestům ekologů odmítla na projektu podílet britská vláda. Turecká strana přišla o 236 milionů dolarů. V roce 2009 opustili projekt i další evropští investoři. Stavba byla obnovena po intervenci tureckých bank. Poskytli vládě půjčky ve výši stovek milionů dolarů a náklady na stavbu Ilisu činili 1,5 miliardy euro. Přehrada má skalní konstrukci vystuženou železobetonovým štítem. Výška hráze je 135 metrů, délka přesahuje 1800 metrů. Elektrárna má 6 hydraulických turbín o výkonu 200 MW. Není těžké spočítat, že celkový výkon vodní elektrárny Ilisu bude 1200 MW, což je mnohem více než kapacita dalších dvou vodních elektráren postavených Tureckem na Tigrisu. Tato přehrada však vyvolává znepokojení nejen mezi vůdci Iráku, ale také mezi historiky, ekology a mnoha veřejnými osobnostmi. V Turecku i mimo něj. Faktem je, že po výstavbě přehrady se na řece objeví největší nádrž. Jejíž plocha bude více než 300 čtverečních kilometrů.
Navzdory skutečnosti, že jihovýchod země je považován za jedno z nejhřídčeji osídlených území, spadá do záplavové zóny asi 200 osad, včetně Hasan Keifu, jednoho z nejstarších měst na planetě. Historie tohoto města má více než 1000 let. První větší osídlení se zde objevilo za dob starých Římanů, kteří postavili pevnost Kefe na řece Tigris. Město opakovaně přecházelo do majetku různých států, bylo budováno a přestavováno, až se v 16. století stalo součástí Osmanské říše. Silná zemětřesení, která opakovaně otřásala Hasan Keifem po celou historii, zničila většinu starověkých budov. Ale přesto bylo co vidět. Ovšem úřady dokázaly zachránit pouze 8 objektů, což nejvíce rozhořčuje veřejnost. Mezi zachráněnými je mauzoleum Zayn al-Bey z 15. století. Dále lázeňský dům a minaret mešity Sulejman Khan. Ačkoliv je třeba uznat tureckým specialistům, že se jim podařilo provést složitou technologickou operaci přesunu celých architektonických objektů, aniž by se museli uchýlit k jejich demontáži. 12-tisíciletá historie jihovýchodního Turecka jde pod vodu a spolu s městem bude zaplaveno archeologické naleziště, sestávající ze 4000 jeskyní a blízkých vesnic. V novém Hasan Keifu už bylo postaveno 760 domů, velká mešita a škola, nákupní centrum a muzeum. Ahmed Agdeniz byl nejprve proti plánům vlády, ale pak změnil názor. Říká, že úřady koupily jeho obchod a dům za dobrou cenu. A za tyto peníze si koupil prostorný byt v novém Hasan Keifu. Celkem muselo své domovy opustit téměř 80 tisíc lidí. Shromažďování vody začalo na konci července 2019 a potrvá několik let. Předcházelo tomu několik fází intenzivních jednání mezi Tureckem a Irákem, který navrhoval postupné napouštění, aby Tigris nestratil veškerý svůj tok. Přesto iráčtí experti zaznamenali pokles průtoku řeky, poté co Turecko začalo nádrž napouštět. Místo obvyklého ukazatele pro tuto roční dobu 700 metrů krychlových za sekundu bylo zaznamenáno číslo 390 metrů krychlových za sekundu. Hladina vody v Tigrisu v severním Iráku výrazně klesla. Odkryla mnoho oblastí dna řeky, které dosud nebylo vidět. 20. dubna přehrada shromáždila 7,6 miliardy metrů krychlových vody. Hřeben nádrže byl 513 metrů nad mořem. Když se podíváte na mapu Iráku, zdá se, že Tigris a Eufrat s mnoha přítoky, zavlažovacími kanály a nádržemi, tvoří uprostřed pouště vodní hojnost. Ale tato hojnost je velmi nestálá. Irák se stává rukojmím své geografické polohy. Když se prameny dvou velkých řek a téměř všech jejich hlavních přítoků nacházejí na území sousedních států. Kromě toho se kvůli nedostatku vody, srážek a vyčerpání půdy téměř zastavilo pěstování rýže, kukuřice, sezamu, slunečnicových semen a bavlny. A plocha osázená pšenicí a ječmenem se v sezóně 2018 až 2019 snížila na polovinu. Je ironií, že skutečnými vlastníky iráckých sladkovodních zdrojů jsou Turecko, Sýrie a Irán. Tyto země vyžadují každým rokem více a více sladké vody a legálně si ji nechávají pro sebe. Sýrie byla také přímo zasažena projekty tureckých přehrad. Ty snížily tok vody do Sýrie o 40%, protože hydroelektrárna Ilisu je jen součástí ambiciozního vládního projektu nazvaného Jihovýchodní Anatolie. Ten začal být prosazován před více než 30 lety a dokonce i poté, co destabilizoval vztahy mezi zeměmi. Když Turecko spustilo projekt, vedlo to k turecko-syrskému a turecko-iráckému napětí. Ještě v roce 1990 bylo Turecko nuceno uvést své ozbrojené síly do stavu pohotovosti v souvislosti se zahájením napouštění nádrže, největší přehrady postavené v této zemi. Irák ve skutečnosti hrozil bombardováním přehrady, protože kroky Turecka vedly ke snížení toku vody do Iráku a Sýrie o 75%. Turecko reagovalo hrozbou, že zablokuje tok vody ke svým sousedům. K další konfrontaci nedošlo, takže Turci mohli bezpečně pokračovat ve svém projektu. Skutečnost, že na horních tocích obou řek přibývá přehrad, jen zvyšuje napětí ve vztazích mezi zeměmi. Těžko říci, jak se budou vyvíjet další události, ale doufejme, že vlády těchto zemí budou dostatečně zdrženlivé a tento konflikt vyřeší diplomatickou cestou. A to je vše, přátelé. Dejte like, pokud jste se dozvěděli něco nového. Napište komentáře a brzy se opět uvidíme.